Krásný den u prvního zářijového expresu Pardubic. Pojďme se podívat na to, co se za poslední týden událo a co se chystá. Na třídě míru v Pardubicích se jedlo, pilo, zpívalo a hrálo. První ročník akce Stůl na míru, která rozjasnila poslední den prázdnin, byla podle příchozích i pořadatelů velice vydařená. Vypadalo to, jako by se na hlavním pardubickém bulváru rozdávalo něco zadarmo, což není daleko od pravdy. Vyrostl tady 230 metrů dlouhý stůl a každý si mohl přinést, co chtěl a podělit se s ostatními. My jsme před 3 lety dělali dlouhý stůl na Karlově mostě, teďka v červnu to bylo kolem katedrály svatého Víta na Pražském hradě a když jsme tady instalovali poeziomat před pardubickým nádražím, tak jsem to jen tak nadhodil, že by to byl jako hezký nápad. A je tady takový hrozně sympatický jako odbor kultury a oni se to nějak jako chytli, takže oni se to jako oddřeli a myslím si, že se to jako podařilo, lidi přišli, je tady plno. Ta akce se naplnila naším očekáváním, že splnila tu funkci, že se lidi potkají, vyprávějí si, odkud jsou a seznamují se mezi sebou úplně cizí lidi, dávají si ochutnat svoje výtvory, mění se recepty, vyměňují se i adresy. Tady máme lidi z Chrasti, pak tady byli starší lidé, ty byli od Řičany nad Labem, takže si říkám, úžasná akce pro Pardubáky. Pardubice tohle to nikdy neměli. Tohle jsme takhle... nikdy nezažili, takže super! Všichni si akci velice pochvalovali a tak je dost možné, že stůl na třídě míru vyroste i příští rok. Kuba Kubín, televize V1. Na střeše Gočárovy galerie se uskutečnil poslední koncert tradičního festivalu Kulturní park Pardubice. Tím, kdo zakončil sérii letních koncertů a akcí, nemohl být nikdo jiný než písničkář a signatář Charty 77 Jaroslav Hudka. Jakoby počasí řeklo dost. Vysvětlo slunko a jeho západ vytvořil nádhernou atmosféru, která společně se svítícím srdcem, odkazem Václava Havla a zpěvem Jaroslava Hudky, co by symbolem převratu v roce 1989, udělali tu nejkrásnější tečku za letošním festivalem. Až ty voděnky nabere holuby zem. Je to takový slavnostní, protože začínám zase sezónu. Jsem zapomněl spočítat kolikátou, ale už je hodně přes 50. A tohle to je takový jako slavnostní, takový noblesní, protože jako my s kytarou jsme zvyklí na všelijaký prostředí, někdy i sklepy nebo takhle. A tohle to je takový jakoby téměř na úrovni. Myslím, že za prvé Kulturní park Pardubicích zdomácněl. Je dobré, že střídá místa. A já si docela živě pamatuju, protože Václav Havel, který taky s tím posledním večerem dneska je spojen, tak pamatuju jeho první návštěvu Pardubic v revolučních letech. Kulturní park Pardubice dává šanci mladým umělcům a získává si věhlas nejen mezi Pardubáky. Můžeme už jen s napětím očekávat, jaká jména přinese příští ročník. Kuba Kubín, televize V1. Pardubice v září otevřou veřejnosti brány svých kulturních, historických i architektonických skvostů. Pořadatelé mají na Dny evropského dědictví pro návštěvníky navíc připravené speciální komentované prohlídky či workshopy. Pardubice se k této významné celoevropské akci připojují od roku 2002. Letos se koná o víkendu 9. a 10. září. Budeme během toho víkendového programu zpřístupňovat 18 památek, některé v sobotu, některé v neděli a některé budou po oba 2 dny. Jsou tam ty tradiční akce, respektive památky, které se zapojí každoročně. Navštívit můžete například Larišovu vilu, památník zámeček, katakomby kostela Zvěstování Panny Marie, historickou budovu Střední průmyslové školy potravinářské společně s unikátním mlýnem nebo nově otevřenou Gočárovu galerii. Všechny akce mají také svůj doprovodný program v podobě komentovaných prohlídek a workshopů. Lidé samozřejmě najdou informace na webových stránkách města Pardubice nebo případně v informačním centru na třídě míru, no a samozřejmě na Facebooku a na jiných sociálních sítích, kde dáváme průběžně program. Většina akcí je zdarma nebo za symbolické vstupné. V itineráři najdete informace, na jakou prohlídku je nutné se rezervovat. Město rovněž připravilo speciální hrací kartu s kavárnou Bakla Café. Za 5 razítek neboli 5 návštěv památek dostanete kávu gratis. Kuba Kubín, televize V1. A tím uzavíráme dnešní Express. Přeji vám krásné první podzimní dny a těším se příště na viděnou.